Měl jsem dojem, že Don Juan je vždycky schopen obhájit svou, přestože mi stále tvrdil, že vůbec nerad mluví. Je to jako s tím, co jsem ti říkal o lovcích: Já nemusím nutně rád mluvit, prostě mám talent na mluvení a tak mluvím dobře, a to je celé. Jeho duševní čilost mi připadala velice pozoruhodná. Lovci musí být lidé obzvlášť neústupní. Lovec skoro nic neponechá náhodě. Celou dobu se tě snažím přesvědčit, že musíš žít jinak. Zatím se mi to nepovedlo. Neměl se z čeho chytit, to se teď změnilo. Vrátil jsem ti tvého loveckého ducha a možná, že se změníš právě díky němu. Protestoval jsem, že se nechci stát lovcem. Připomněl jsem mu, že jsem si původně chtěl jen povídat o léčivých rostlinách, ale že mě přiměl tak daleko odbočit od původního záměru, že už si teď ani jasně nedokážu vzpomenout, jestli jsem se chtěl opravdu učit o léčivých rostlinách nebo ne. Výborně, opravdu výborně. Jestliže nemáš tak jasný obraz o tom, co chceš, budeš s to být pokornější. Řekněme si to takhle. Tobě vlastně ani moc nesejde na tom, jestli se budeš učit o rostlinách nebo o lovu. Sám si to teď řekl. Říkal si, že tě zajímá všechno, co ti někdo může říct, ať je to kdokoliv. Je to tak? Ano, tohle jsem mu říkal, když jsem se snažil definovat pole, které zkoumá antropologie a když jsem si ho chtěl zapsat jako svého informátora. Don Juan se pro sebe spokojeně zasmál. Bylo zřejmé, že si uvědomuje, že má situaci zcela ve svých rukou. Já jsem lovec, řekl, jako by mi četl myšlenky, jen málo co ponechávám náhodě. Možná, že bych ti měl vysvětlit, že jsem se naučil být lovcem. Nežil jsem vždycky tak, jak žiju teď. V určitém okamžiku v životě jsem se musel změnit. Teď ten směr ukazuje tobě, já tě vedu, vím, o čem mluvím. Taky mě to kdysi kdo si učil, já jsem si to sám od sebe nevymyslel. Znamená to, že jste měl učitele do Řekněme, že mě někdo naučil lovit tak, jak já učím tebe, řekl a rychle změnil téma. Myslím si, že kdysi byl lov jednou z největších věcí, které člověk dokázal vykonávat. Všichni lovci byli mocní lidé, lovci vlastně museli mít hodně síly už od začátku, aby vydrželi tento tvrdý život. Začalo mě to najednou zajímat. Má snad na mysli dobu, která předcházela dobývání Ameriky? Chtěl jsem to vyskoumat. Kdy to bylo, to, o čem mluvíte? Kdysi dávno. Kdy? Kdy bylo to vaše kdysi dávno? To znamená kdysi dávno, nebo to možná taky znamená teď, dneska. Na tom nesejde. Kdysi každý věděl, že být lovcem znamená být ten nejlepší. Teď už to neví každý, ale pořád je ještě dost lidí, kteří to vědí. Já to vím. A jednou to budeš vědět i ty. Chápeš, co tím myslím? A mají indiáni jaky na lovce stejný názor? Tohle chci vědět. Nemusí ho mít. A indiáni Pima? Všichni ne, ale někteří ano. Jmenoval jsem různé sousední skupiny. Chtěl jsem ho dovést až k výroku, že lov je společné přesvědčení a praktika určitých specifických lidí. Ale Don Juan se vyhnul přímé odpovědi a tak jsem změnil téma. Proč to všechno pro mě děláte, Don Juane? Don Juan si sundal klobouk a poškrábal se po spáncích v předstíraném zmatku. Já ti něco ukazuji, řekl tiše. Podobně i jiní lidé ti něco ukazovali a jednou to zas ty budeš ukazovat někomu jinému. Řekněme tedy, že je řada na mě. Jednoho dne jsem poznal, že chci- se stát lovcem, který je hoden sebeúcty, musím změnit způsob života. Kdysi jsem hodně naříkal a stěžoval si, měl jsem dost důvodů k tomu, abych se cítil ukřivděn, jsem indián a s Indiány se zachází jako se psi, nemohl jsem dělat nic, abych to napravil, a tak mi zbyla jediná možnost a to trápit se a smutnit. Ale pak se mu štěstěna obrátila a někdo mě naučil lovit. Uvědomil jsem si, že způsob života, jaký vedu, za to nestojí, a tak jsem ho změnil. Ale já jsem se svým životem spokojený, Don Juane, proč by ho měl měnit? Don Juan začal zpívat jakousi mexickou píseň velice tiše, potom si jen pobrukoval melodii. Hlava mu do rytmu poskakovala sem a tam. Myslíš si, že jsme si rovni, ty a já? zeptal se ostře. Ta otázka mě zaskočila. Pocítil jsem v uších zvláštní bzučení, jako kdyby mi zařval přímo do ucha, ale to on neudělal. Vlase však měl kovový zvuk, který mi duněl v uších. Malíčkem levé ruky jsem se poškrábal v levém uchu. Uši mě pořád svěděli. Začal jsem si rytmicky nervózně třít malíčky obou rukou. Přesněji řečeno, spíše jsem potřásal celou paží. Don Juan, očividně fascinován, pozoroval moje pohyby. Tak Co? Jsme si rovni? Samozřejmě, že jsme si rovni. Ode mě to samozřejmě byla blahosklonost. Měl jsem sice Dona Juana upřímně rád, i když jsem občas nevěděl, co si s ním počít. Ale i když jsem to nahlas nikdy nevyslovil v loubce mysli, jsem byl přece jen přesvědčen, že jakožto student na univerzitě a člověk jenž je příslušníkem západního světa důmyslné civilizace, jsem něco víc než nějaký indián. Ne, řekl klidně Don Juan. Nejsme si rovni. Proč ne, určitě jsme si rovni, protestoval jsem. Ne, řekl tiše Don Juan. Nejsme si rovni, já jsem lovec a bojovník a ty si čmuchal. Klesla mi čelist. Nemohl jsem uvěřit, že by Don Juan opravdu mohl něco takového říct. Upustil jsem poznámkový blok a ohromeně jsem na něj zíral. Pak jsem se pochopitelně rozzuřil. Don Juan se na mě podíval chladnýma a soustředěnýma očima. Vyhnul jsem se jeho upřenému pohledu. Don Juan pak začal mluvit. Vyslovoval velmi jasně a slova mu hladce plynula. Byla strašlivá, Prohlásil, že pro někoho špicluju, že nebojuji ve svém vlastním bojený brž v bitvách neznámých lidí, že se nechci učit ani o rostlinách, ani o lovu, ani o něčem jiném a že jeho svět přesných činů a pocitů a rozhodnutí je rozhodně daleko účinnější než tohle klopítavé idiotství, kterému říkám život. Když domluvil, byl jsem jako ochromený. Don Juan neměl v lese bojovnost ani pohrdání, ale mluvil s takovou silou a přitom s klidem, že jsem se na něj už dokonce ani nezlobil. Mlčeli jsme. Byl jsem rozpačitý a nic vhodného, co bych mohl říct, mě nenapadlo. Čekal jsem, až Don Juan sám přeruší mlčení, ale Don Juan byl čím dál nehybnější, až jeho tělo dosáhlo zvláštní, takřka děsivé strnulosti. Stmívalo se a začalo být obtížné rozeznat jeho siluetu. Když se kolem nás nakonec rozprostřela tma jako v pytli, vzplynul z černí kamenů. Byl v tak absolutním stavu nehybnosti, jako by úplně přestal existovat. Teprve o půlnoci jsem si konečně uvědomil, že Don Juan je sto zůstat nehybně v té pustině mezi skalami třeba navždycky, bude-li to nutné. Jeho svět přesných činů a pocitů i rozhodnutí byl opravdu nadřazen mému. Tiše jsem se dotkli jeho paže a vyhrkly mi slzy. Být nepřístupný, čtvrtek 29. června 1961. Don Juan mě znovu ohromil svými podrobnými znalostmi lovu zvěře. Ostatně mě tím fascinoval už celý týden. Nejdříve mi vysvětlil řadu loveckých taktik, které vycházejí z toho, čemu říká křepelčí finty. Jeho výklady mě tak zaujaly, že uplynul celý den a já jsem si vůbec neuvědomoval, jak čas letí. Dokonce jsem se zapomněl i na obědvat. Don Juan žertem poznamenal, že není zrovna obvyklé, abych vynechal některé jídlo. Do večera se do nesmírně důmyslné pasti, kterou mě Don Juan naučil sestavit a políčit, chytilo pět křepelek. Dvě nám postačí, prohlásil Don Juan a tři křepelky pustil. Potom mě učil, jak se pečou. Chtěl jsem nejdřív uříznout pár větví a udělat si jamku narožnění a obložit ji zeleným listím a hlínout tak, jak to dělával můj dědeček. Ale Don Juan řekl, že není třeba ubližovat keřům, už je dost na tom, že jsme ublížili křepelkám. Když jsme se najedli, šli jsme procházkou ke skalám. Sedli jsme si na úpatí pískovcového kopce a já jsem Donu Juanovi žertem řekl, že kdyby to byl nechal na mě, připravil jsem všech pět křepelek a na by ty křepelky bývaly mnohem lepší. O tom není pochyb, ale kdybys to byl všechno udělal, tak ses odtamtud taky nemusel dostat celý. Co tím chcete říct? Co nám v tom mohlo zabránit? Kerže křepelky, všechno kolem nás by se do toho dalo. Já nikdy nepoznám, kdy mluvíte vážně. Don Juan zamlaskal, jako by předstíral netrpělivost. Ty máš velmi zvláštní představu o tom, co to znamená mluvit vážně. Já se hodně směju, protože se rád směju, ale přesto říkám všechno smrtelně vážně, i když tomu třeba nerozumíš. Proč by měl svět být jen takový, jaký si myslíš, že je? Kdo ti k tomu dal oprávnění? Nemám žádné důkazy, že by byl svět jiný. Stmívalo se. Napadlo mě, jestli už není na čase vrátit se domů, ale Don Juan očividně nepospíchal a mně bylo příjemně. Foukal studený vítr. Don Juan se najednou postavil a řekl mi, že musí vylézt na vrcholek a stoupnout si tam, kde nejsou žádné keře. Neboj se, já jsem tvůj přítel a postarám se, aby se ti nestalo nic zlého. A co to má znamenat? zeptal jsem se ho poplašeně. Don Juan měl na nejvýš rafinovanou schopnost vyvádět mě z čiré radosti do naprostého strachu. V tuhle denní dobu je svět velmi zvláštní, tohle tím mám na mysli, ale ať uvidíš, co uvidíš, neboj se. A co uvidím? To ještě nevím, zadíval se Don Juan do dálky na jihu. Zdálo se, že je bez starostí, také jsem se podíval tím směrem. Najednou se Don Juan napřímil a levou rukou ukázal na temné místo v pouštních křovinách. Hm. Tamhle to je, řekl, jako by čekal na něco, co se najednou objevilo. Co je to? zeptal jsem se. Tamhle to je, podívej se, podívej. Neviděl jsem nic než keře. Už je to tady, řekl Don Juan s naléhavostí v hlase. Je to tady. V tu chvíli mě zasáhl nečekaný poryv větru, začaly mě pálit oči. Upřeně jsem se díval tím směrem, nebylo tam vůbec nic neobvyklého. Já nic nevidím. Zrovna teď si to cítil, odpověděl Don Juan. Zrovna teď dostalo se ti to do očí a proto nevidíš. O čem to mluvíte? Záměrně jsem tě přivedl na vrcholek kopce, tady jsou dobře vidět a něco k nám jde. Co? Vítr? Nejen vítr, řekl Don Juan stroze. Tobě to možná jako vítr připadá, protože neznáš nic jiného. Zíral jsem do pouštních keřů, až mě oči bolely. Don Juan stál chvíli tiše vedle mě a potom podešel k chaparalu a utrhl pár velkých větví z okolních keřů. S osmi větví udělal svazek. Přikázal mi udělat totéž a hlasitě se keřům omluvit za to, že je poškozuji. Když jsme měli dva svazky větví, Don Juan mě přiměl vyběhnout s nimi na kopec a tam si lehnout na záda mezi dva velké balvany. S nesmírnou rychlostí rozložil větve z mého svazku tak, že mi pokrývali celé tělo. Potom se sám přikryl stejným způsobem a přes listí mi šeptal, že mám sledovat, jak ten takzvaný vítr přestane foukat, jakmile budeme k nerozeznání od okolí. K mému naprostému úžasu v jednu chvíli vítr opravdu přestal foukat, jak Don Juan předpověděl. Nastalo to tak postupně, že bych si byl té změny ani nepovšiml, kdybych ji záměrně nečekal. Vítr mi chvíli profukoval listím nad obličejem a potom kolem nás všechno postupně utichalo. Zašeptal jsem Donu Juanovi, že vítr přestal a on mi šeptem odpověděl, abych nedělal žádný nápadný hluk ani pohyby, protože to, čemu říkám vítr, vůbec není vítr, ale cosi, co má svou vlastní vůli a co nás skutečně může poznat. Nervózně jsem se zasmál. Don Juan mě tlumeným hlasem upozornil, že kolem nás je ticho a pak zašeptal, že si teď stoupne a že mám udělat to též a levou rukou přitom velmi jemně odsunout větve stranou. Postavili jsme se současně. Don Juan chvíli zíral do dálky směrem k jihu, pak se prudce otočil a postavil se tváří k západu. Plíží se. Vážně se plíží, zamumlal a ukázal k jeho západu. Podívej se, podívej, naléhal na mě. Napínal jsem oči ze všech sil, chtěl jsem to vidět, ať to je cokoliv, ale neviděl jsem vůbec nic, či spíše nevšiml jsem si ničeho, co bych tam předtím neviděl. Byly tam jenom keře, které jako by se hýbaly v tichém větru a pohupovaly ve vlnách. Je to tady, řekl Don Juan. V tu chvíli jsem na tváři pocítil náraz větru. Zdálo se, že vítr skutečně začal foukat, jakmile jsme se postavili. Nemohl jsem tomu uvěřit, muselo to přece mít nějaké logické vysvětlení. Don Juan se tiše zasmál a řekl mi, abych si nelámal hlavu a nesnažil se tomu nějak porozumět. Pojď, ještě jednou nazbíráme větve z keřů, strašně nerad to těm rostlinkám dělám, ale musím tě zastavit. Pozbíral větve, kterými jsme se přikryli, dali na hromádku a na ně navršil pár kamenů a zeminu. A potom jsme stejnými pohyby opakovali to, co jsme už dělali předtím. Každý z nás natrhal osm nových větví. Vítr nepřetržitě foukal. Cítil jsem, jak mi cuchá vlasy kolem uší. Don Juana zašeptal, že jakmile mě přikryje, nesmím se ani pohnout nebo vydat sebe menší zvuk. Velmi rychle mi větvemi přikryl tělo, potom si sám lehl a přikryl se rovněž. Zůstali jsme v té poloze asi 20 minut a za tu dobu se přihodila nesmírně zvláštní věc. Prudký, neustávající vítr se změnil v mírné chvění. Zatajil jsem dech a čekal, až mi Don Juan dá znamení. V daný okamžik jemně schodil větve, udělal jsem to též a oba jsme se postavili. Na vrcholku kopce bylo naprosté ticho, pouze v okolním chaparalu se jemně a tichounce zachvívaly listy kezů. Don Juan měl oči upřené na keře jižně od nás Tamhle je zas, vykřikl hlasitě Mimo děch jsem vyskočil, až jsem málem upadl Don Juan mi nahlas přikázal, abych se díval A co mám vidět, ptal jsem se zoufale A Don Juan řekl, že ten vítr, nebo co to je Je jako mrak, nebo vír, že je dost daleko nad keři A že se vyne jako spirála k vrcholku kopce, na kterém jsme V dálce jsem viděl poryv větru v keřích, jak vytváří vlny už jde, řekl mi Don Juan do ucha. Podívej se, jak nás hledá. Jako předtím mě v tu chvíli do tváře udeřil silný a mocný poryv větru. Tentokrát jsem však reagoval jinak. Vyděsilo mě to. To, co mi Don Juan popisoval, jsem sice nezahlédl, ale za to jsem viděl velice zlověstné kruhy, které se vlnily v křovinách. Nechtěl jsem podlehnout svému strachu, a tak jsem záměrně hledal nějaké vhodné vysvětlení. Říkal jsem si, že v této oblasti jsou nejspíš nějaké trvalé větrné proudy, které Don Juan jenž důkladně zná celou tuto krajinu, záměrně využívá, že si vymýšlí všelijaké důvody, proč se objevují. Že stačí si jenom lehnout, počítat a čekat, až vítr ustane a pak se zase postavit a počkat, až se znovu objeví. Z mého myšlenkového rozjímání mě vytrhl Don Juanův hlas, jenž oznamoval, že už je na čase odejít. Zdržoval jsem ho, chtěl jsem tam zůstat, abych se ujistil, jestli vítr utichne. Nic jsem neviděl, Don Juane, ale něčeho neobvyklého si přesto všiml. Asi byste mi měl znovu říct, co jsem měl vidět. Don Juan rukama naznačil horizontální a vertikální pohyb. Pohybuje se to určitým směrem, buď se to převrací, anebo víří. Lovec to všechno musí znát, aby se správně pohyboval. Chtěl jsem si z něj udělat legraci, ale zdálo se, že se tak usilovně snaží sdělit mi to, o čemu jde, že jsem si vůbec netroufl. Don Juan se na mě chvíli díval a pak odvrátil oči. Být přesvědčen, že svět je jen takový, jak si myslíš, je hloupost. Svět je tajemné místo, zejména za soumraku. Pohybem brady ukázal na vítr. Může jít za námi a unavit nás, dokonce nás i zabít. Tenhle vítr? V tuhle denní dobu za soumraku není vítr. Je jenom síla, moc. Hodinu jsme pak seděli na vrcholku. Po celou tu dobu bez přestávky foukal silný vítr.